Strana 48 a před třetím cvičením vidím několik žlutých rámečků, tak se i hned podíváme na jejich animace. Takže začínáme animací přirozená čísla. Co jsou to přirozená čísla? Tak vidím tady číselnou osu. Přirozená čísla jsou celá čísla, která jsou větší než nula. Takže nula do přirozených čísel nepatří. Takže tam patří. Přirozená čísla jsou jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, no kam to budeme ještě tak říkat, osm, a 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jasný, takže přirozená čísla jsou celá čísla, všechna celá čísla, která jsou větší než 0, čili 0 tam nepatří. Tak tím jsme si představili přirozená čísla, a tady vidím, že je něco o nerovnicích, takže pojďme na nerovnice. Jo, tady není rovná se, ale tady je menší, čili nerovnost. Nerovnice je matematický útvar, v němž se vedle čísel vyskytuje takzvaná neznámá, která se má vypočítat, aby platila daná nerovnost. Tady máme neznámou x. Nerovnice mají většinou více řešení. U nerovnic hledáme všechna čísla, která vyhovují zápisu. Takže například určete všechna přirozená čísla, už víme, co to je, která jsou řešením nerovnice 6 plus x je menší jak 10. Takže hledáme. Takže začínáme jedničkou. Dosadíme do nerovnice 6 plus 1, 7. To je menší než 10, ano, takže to platí. Jednička je jedním z řešení této nerovnice. Pokračujeme dalším přirozeným číslem. Dosadíme do nerovnice dvojku. 6 plus 2 rovná se 8, to taky platí. Takže dvojka je dalším řešením této nerovnice. Tak postupujeme dál. 3. Dosadíme trojku, 6 plus 3 rovná se 9. A to také platí, to je také menší než 10. Tak i trojka je řešením této nerovnice. A kdybychom dali 4. Dosadíme 6 plus 4 rovná se 10 a 10 není menší než 10. Takže pozor, tohle už je rovnost. Takže řešením této nerovnice jsou přirozená čísla 1, 2. Tři. Takže tady má tato nerovnice 3 řešení. Bezvadný. Takže to jsme si představili. Nerovnice, a ještě tady jsou nějaké váhy, tak na to se podíváme také. Co s těmi váhami? Tak váhy. Váží. 6 plus x je menší než 10. Takže na jedné straně 6 a x, a na druhé 10. No a protože to má být větší, takže tato strana jde dolů, protože je těžší. Hmm? a budeme dosazovat za x. 1, hmm, to je 7, takže to platí. To už jsme si předtím vypočítali. Váhy se trošku hnuli. 6 plus 2, je 8, to je taky menší, taky se hnuli. Když dosadíme trojku, 6 plus 3 rovná se 9, to je stále méně, pořád je 10 těžší, ale když tam dám čtyřku, tak se nám to vyvážilo a už je to rovnost, takže se tady změnilo znaménko na rovná se. A jdeme dosazovat další přirozená čísla. Pětka, a tady už je to víc. 6 plus 5 rovná se 11 a to už je více než 10. Vidíte, jak se to převážilo. Takže pětka je řešením této nerovnice. Přirozené číslo 6, když dosadíme, tak 6 plus 6 rovná se 12. No a to je stále víc, takže tady bude řešení. No tady můžeme přidávat 6, 7, 8, to jsem zvědavý, do kolika, do kolika to tady budou ukazovat protože pořád je to větší než 10. Do 10 to je 16, to je také větší. Tady je no, tři tečky, nekonečně mnoho řešení. Tak, takže tady nám váhy ukázaly, jak se může ten vývoj od nerovnice změnit na rovnici na Další nerovnici. Tak, fajn. Takže jsme si představili nerovnice a už se těšíme na další cvičení, na cvičení 3, které si představíme v dalším videu.